Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Markéta Konvičková. Dobrý večer, Markéto, vy jste přinesla něco k snědku? Dobrý večer, já pro vás něco mám. Je to pro mě? No je to pro vás. Jo, a to je hezký. Tak si to můžete to? Já se podívám, co to máme. Přiznám se teda. No to jsou takovýhle koláčky, no ty jsou roztomilý, to vám ale děkuju. Ale pozor, to není ode mě. Jak to? To dělá moje babička, protože vás strašně miluje celý život, úplně tajně. A teda teď už konečně veřejně. No ale tak koláče, to řekněte, že mě to těší a že na důkaz trvalosti vztahu je může posílat pravidelně. Dobře. Tak vám děkuju moc. Já teda s dovolením bych se ho teď hned nedal, protože bych se malinko zadávil. Ale buďte klidná, ty já spořádám velmi rád. A prosím vás, babička žije pořád někde tam v Třinci, nebo odkud vy jste z Třince, že jo? Já jsem z Třince původně, ale jednu babičku mám teda v Třinci a druhou mám ve Frýdku Místku. Aha, a tahle to? Frýdek Místek. Tohle je Frýdkovská? No tam tuť já mám trošku. No já jsem si všimla právě to tak no, jako nějak. Ivanka taky žila ve Frýdku pár let, no. Prosím vás, u vás je zajímavý, že vy jste zpěvačka, dá se říct takovým tím pojmem prosperující, zpívající. Která se uživí zpěvem, vystupujete často, vy jste vlastně začínala kdysi úspěchem Superstar, že jo? Je to tak už 8 let. Už 8 let? No ale tak pro vás to mělo smysl, protože se tím uživíte, ne? Zatím jo, ale zatím. I tak, teda mám zadní vrátka, studuju vysokou školu. No to jsem kdyby se chtěl zeptat. Kdyby náhodou ty hlasivky někdy odešly, tak ať nejsem za blondětou prostě nespívající, ale tak. Ať jsem za blondětou a možná s inženýrem. No hele, mě kdyby odešly hlasivky, tak jsem bez školy a můžeme ale, se scházet spolu. Ale vy máte ten vizuál a to charisma zase jako. Já mám to charisma bez zvuku, jako jde dost dolů, dost rychle. To zahrajete gesty, ne? No tak vesměs ty, co nemají hlas, to dělají gesty, ale tak nevím, jestli by to bylo to pravý. Pro televizi by to určitě nebylo. Druhá věc je, prosím vás, to jsem se chtěl zeptat, to je váš partner? Ano. Jo, jo. A kdo to fotil takhle intimní? Jako no, já myslím, že on. Ale to byla tak intimní chvilka, že já vlastně nevím. No ne, on jako on dělal selfiečko jako. No dělal. No a to by měl napřeženou ruku, ne? No já jsem to u to. A já jsem někde koukal, on prý chce být pilotem, jo? Chce a dokonce už má k tomu jenom krůček, protože už 3 roky to dělá vlastně tu pilotní licenci. Teďka ji dokončil a vlastně čeká na to, než ho pozvou, což ho i pozvali do jedné letecké společnosti, která je v Praze. A tam vlastně se teď připravuje na výběrové řízení, které má v říjnu, no a když to v říjnu udělá, tak... A on bude lítat s velkým dopravním letadlem. Chtěl by Boeingy nebo Airbusy, prostě ty dopravní. No tak jiný už nejsou. No, tak ale jsou tak. Boeingy nebo Airbusy, no a s kým budete žít vy potom? No, s letuškama. No, já ne, s těma letuškama budu žít. No ne, tak když bude lítat s velkýma letadlama, tak s velkýma letadlama Ostravu lítat nebude, že jo? No, to asi ne. No. No, víte, a tak já budu lítat třeba s ním. Ono to povolání té zpěvačky je fajn v tom, že někdy prknu prostě s ním. Já vím, no ale když poletíte s ním, tak on bude v kokpitu, tam vyhačat nebudete. A proč ne? No, protože vás tam z bezpečnostních důvodů nepustí. A já s tím souhlasím, proč byste seděla rozpilovala ho v kokpitu a se chtěli v kickpotu. Třeba to bude jako mít na... Kickpot je taky dobrý slovo. Ale budu kopat někde. Kopající bod takový. Ale ne, ale tak jakože byste se tam třeba pohádali a on pak vzal blbě zatáčku nebo něco. A tak to je právě ta zodpovědnost, že to ještě může vzít ten druhý pilot. Já vím, ale není jediný důvod k tomu, abyste rozptilovala pilota v tom, v kokpitu. Čili on bude se v kokpitu, vy budete, když to dobře dopadne v biznisu, ale pokud to bude prodaný, půjdete skromný. Normálně do dobyčáku, no, dozadu. Tam budete... To jsou ty rodinné letenky, prostě, no, když budete... zbědou, tak... No ne, počkejte, a teďko, hele, 7 hodin budete čekat, než doletíte, no. Nebo 8 do Ameriky třeba, do New Yorku. Tak budu čekat na hotelu, než... No ne, on bude grogy po té cestě, že jo? Nedej bože, kdyby byla mlha, turbulence, nějaká čekačka nad Kennedyho letiště, či on nebude mít náladu na to, že byste si večer vyrazili po městě. No bude muset jí mít. No nebude, bude no, grogy. Nebude. No bude grogy, bude si muset lehnout. Čili tenhle den je pryč. Let. Teď ještě ne, teď ještě je mladěch. No, a taky starší, on musí tak odpočívat, dokonce na to jsou předpisy, on musí odpočívat. No v tom letadle za to letu. Já
Oni no. tak někdy jako odpočívají. Hele, tak já budu muset hlídat jeho nástup do té profese. Oni ho nevezmou. Protože vy jste schopná ohrožit na svý leteckou dopravu. Ohrozit. Ne, on musí odpočívat. Druhý den ano. bude ready, dejme tomu. Ale je šance, že poletí zpátky. To je velká šance, že poletí zpátky, možná no, ještě čili zase, on v kokpitu, vy vzadu, nebo když to dobře no. dopadne v biznisu, když to nebude prodaný z New Yorku, bude, takže v dobyčáku. A to vám nahradí jako soužití. A tak třeba mě bude bavit to, že budu zpívat těm lidem tam. Když už nic, tam tak... zpívají děti, to stačí. No, a... Jakože byste zpívala lidem bez toho, aniž by si to objednali během letu? Jsem strašně řekla, hodná a štědrá, můj partner jo? je pilot, takže... Já, A to potom navazujeme na ten, váš, na ten váš medián. A to budu zpěvačka opravdu v tom mediánu možná. Ne, jako já nebo vám pod to, ním. Já vás nechci nějak jako zasáhnout, ale jakmile začne lítat, no tak v podstatě je to na to hledat někoho dalšího. Ne. Jako nic proti němu, to vypadá strašně sympaticky, ale... On se tady sedí, sympatia. Je tady, jo. Je tady. Přišel se podívat. A vypadá, že jako i nevylítaný ještě, no. No, ten bude furt pryč. No. Kde lítáš, se říká no. proto. No, ve větru, no. No. No tak to, to klub do větru. To nebude snadný, nebo není to snadný. A tak ono není snadné žít ani se zpěvačkou. A je nějaká poradna pro ženy pilotů? Je nějaká poradna? Není. No, to bude pobočka blázince zřejmě. No. Myslím, že tam skončíme všechny možná, já, že si budeme rozumět zase, budeme trávit. To si s nějakou proberte. No a vy teď už ale žijete v Praze? Nežiju v Praze, pořád pendluju, jsem v Ostravě právě díky dostudování toho inženýra. Jo, ty Báňský, jo. No, ale cestuju do Prahy často. Počkejte, na kolik let je ta Báňská, kdyby někdo normálně dělal normálně na pět, no. Kdyby někdo dělal celou, pět, jo? Já mám toho bakaláře po třech letech a teďka teda toho inženýra si o rok prostě protáhnu. Aby by, jako že byste byla pak inženýrka, to by bylo hezký na plakáty. Zpívá inženýrka Konvičková. Ne, to je pěkný. Tady, to tady ještě není. To tady není moc takových. To by myslel zase. A vy jak mluvíte o tom strachu s tím hlasem, vy jste měla problémy s hlasem? Já jsem měla problémy s hlasem a dokonce to není ani tak dávno, protože jsem vlastně byla v jedné show, která se zabývá napodobováním hlasu. A tím, jak já jsem ho napodobovala špatně a ty hlasivky byly unavené, tak mi odešly úplně někam jako na dovolenou. A v ten moment jsem si říkala, a dost, když se o ně nebudeš starat, tak co budeš dělat? Aha. Tak proto právě ta Báňská, no. Tak jste si našla jako takovouhle zálohu. Že potom mě jako vždycky straší, že to se musí chirurgicky, no a když už něco máte chirurgicky, nějaký zásah, tak už ten sval prostě nikdy asi nebude úplně stopný. No tak jak terén, no. No tak samozřejmě, nemusí to být ani chirurgicky. Třeba slepý střevo můžou chirurgicky a nic se neděje, nebo neprojeví se to na tom životě. No na těch hlasivkách podle mě trochu, jo. Tak jde slepý střevo, že se projeví na hlasivkách? Ne. Když by vám operovat, no to jo, ano. To je možný. No a tak musíte si vést životosprávu, že jo? Jo. Myslet na to. Musíte spát, říká se, že na hlasivky se má spát. No, já jsem právě dva dny prospala a jak je ten organismus ještě jako mladý, tak vlastně jsem tomu pomohla a ty hlasivky se vrátily. No ale nemusí to tak být pořád, že? Vy si máte nějaký větší problémy s příliš mladým organismem? Nemám, ale že jsem jako ještě mladá, že se to líp regeneruje. Jo takhle, ne, že jste řekla, jak je ten organismus mladý a tak jste si povzdychla, tak mě to zaujalo, protože... Když mě už je 23. No. To letí, já už jsem šel business 8 let a ještě pořád nemám. No tak to je taky tím, že jste tam brzo přišla a druhá pravda je, no tak ono si něco, už jste si odspívala, že jo? Něco jo. A dáváte si na to pozor v rámci životosprávy? To znamená, nepijete? No to právě. Já pocházím tam to Třinecko, Ostravsko, my tam docela pijem. Vždycky říkáte my, jako myslíte... No tak po šichtě většina jde na pivo, nebo na víno, nebo do toho dolů někam, tak... Takže já jdu taky napijete. Dolů, máme takovou vinárničku dole. Že se a tam to jako regeneruju vlastně. Jo, tak vy se tak zriftujete alkoholem a pak chodíte... co cigárka? No... Vy tam v kraji zase řeknete ne. Víte co, my tam jako máme začat jenom vlastně z těch všech jako... Jo, takže vy kouříte z toho, abyste si... Já už jenom, no. abyste měli pocit, že jste si to zakouřili sami, jako jo. No, taky. No jo, tak to se nedivte, že máte problémy s hlasem. Děláte... Ale teď víte, kolik zpěvaček kouří a pije. Já bych měla třeba ne v takový míře jako vy. No já taky ne. Proto jezdím vždycky na výlety do Prahy, protože tady u vás se tolik nepije. Tady. Tady je ta očista vlastně. No
No tak my máme určitou náhradu ve výfukových plynech, čili máme pořád určitý pocit nasycení, pokud jde o kous. Ale druhá pravda je, no musíte pít a kouřit tak, abyste cítila, že nahlas to nedopadá nějak, nebo že se ho to nedotýká, že jo? No se ho to nedotýká. No nemůžete pít tak, že pak řeknete dobrou. Ale zase někdy je to šmrncovní v těch písničkách, jako že jo, to tak naříznete pěkně. Že jdete jako do Joplinky trošku. No, to tam. Jo. To tam nastruníte někdy. No. No tak je pravda, že to má svůj půvab, ale ty hlasivky, když odejdou jednou, tak říkáte opravovat. Já jsem se ptala naší paní, nebo mojí paní učitelky zpěvu, jestli cigarety škodí na hlasivky. A říkala, že ne, že kouření vlastně... Neškodí jako, a hned si zapálila jednu, ne? Říkala Markétko, neboj se to. Jo. A jak vy to máte s lítáním? Já se bojím docela toho lítání, protože jsem jednou zažila. Takže tam zpívat asi nebudete, že jo? No a tak možná jo. Jo, jako z takový hysterie částečně. No, já vlastně moc jako... Střízlivo mě nedostanou v letadle. Jo, takhle. Čili kvůli tomu, že váš partner bude lítat, tak já. Vy budete zbývajícím cestujícím v podnaplným stavu zpívat. Ale oni mě vyhodí, to nemůžu. To bychom nedoletěli a byly by problémy a podobně. Tak já si dám limču. Nějaký prášek na uklidnění. No tak nemusíte jako lítat, když to není potřeba. Ne, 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 není to vaše velký. Ne, ale teď letíme do Ameriky, takže už se na to tak jako připravuju. No tak podívejte, lítání je tak běžná součást, tak autem jezdíte taky, ne? Autem taky, to mě jako docela baví, ale to letadlo, to fakt jako, tím, že tomu nerozumím, co se tam děje, kolik tam je čudlíku, tlačítek a všeho, tak prostě k tomu mám ten respekt. No to je lepší tomu nerozumět, protože když tomu rozumíte, je to ještě daleko horší. No nebo jako když tak trošku víte, co se tam děje, všechno, tak je a vy jste ještě... v pohodě? Já tomu právě rozumím. Jo, takhle. A já jsem takovej ten, jak si lidi studují své nemoci sami a pak říkají tomu doktorovi, co jim je, tak já jsem tohle v letectví. A nechcete s ním udělat ten výběrový pohovor? To ne, ale já když letím, jak si říkám, ten levej motor, no tam se něco děje. Ten jako to není vzduchem už teďko. A taky mě vzali takovýhle něco jako ten váš partner do kokpitu, aha, že poletím s nima tadyhle z Bratislavy jenom a tam svítilo fault na jednoj páčce. Chyba. Vy jste jim normálně způsobil jako ne, já jsem seděl a koukal jsem jenom na to světýlko. Fault, chyba. Oni byli rozverní jako ten váš asi. Byli večer někde ve vinárně, nevím. A já pak říkám, tamhle vám svítí fault. A on říká, to svítí už od rána. No. To je to... odborník. No, když tomu rozumíte, tak hned vidíte chyba a tak je to dopadne. Není to nic dobrýho. No nicméně, Markéto, ale chtěl jsem se ještě s váma domluvit. Na konci nám tady potom zaspíváte. Budete tak laskavá? Budu tak laskavá. Budeme se těšit. Děkuji. Markéta Konvičková.